jak se koná v těchto nádherných prostorách dětištěho sálu Hradu Kouzova. Dnešní den je opravdu všechny na slavnosti. Naši práci si dnes vyvážíme a věříme, že vy máte také to, že vás potřebujeme a že si vyvážíme té práce, tak jak to říkáme. Právě 20 let jsme jako myslím, že nejen svatý, ale je významný třeba právě klasického zahraného sboru. Já na to